Ahoj děti, podíváme se na stranu 48, cvičení 1. Přečteme si zadání a rozhodněte, zda jsou tvrzení pravdivá. Správnou možnost označte křížkem. Tak co pak tady vidím? Vidím tady úsečky, úsečku AB, úsečku CD, úsečku EF a co vidím tady? Tady vidím úsečku KM a to je Grafický součet úseček CD nanesená sem a hned za ní délka úsečky EF nanesená sem. A tady to je grafický rozdíl úseček CD a ABCD a dozadu zpět. Nanesená AB. Tak, u, ty výroky. Úsečka KM je grafickým součtem úseček CD a EF. Tak, KM, KM, grafický součet CD a i hned za ní EF. Souhlasím. Další výrok, B, úsečka KL je grafickým rozdílem úseček CD a EF. Tak pozor, KL. A to má být grafický rozdíl. No tak to teda není grafický rozdíl. Tohle to je jenom odpovídá, to je shodné s úsečkou CD. Kdyby to byl grafický rozdíl, tak bychom museli tu úsečku EF naníst zpátky. A to bychom udělali ještě jinak, protože bychom asi začali od úsečky EF a potom CD bychom nanesli takhle zpět. Takže tady nesouhlasím. Výrok C. Úsečka OR je grafickým rozdílem úseček CD a AB. Tak, hledám OR. OR, mm -hmm. CD a mínus, to se vracím, AB. Souhlasím, toto je grafický rozdíl. Úsečka OP je grafickým součtem úseček CD a AB. Takže OP a grafický součet... CD a B, mm -mm. to bychom CD a za ní AB, délka úsečky AB a to by bylo někde takhle, ten součet. Takže tady nesouhlasím. Tak je to tak? Bezvadný. Takže jsem si zopakoval, co je grafický součet a co je grafický rozdíl.